Tak ahoj všem, je to tady takový komornější, tak budu asi, budu to tomu asi i přizpůsobovat. Každopádně, já jsem Pavol Hejný a už jsem na, asi bych řekl, šestém Open Outu od roku 2016 nebo 17, teď nejsem jistý. A první přednášku, co jsem tady měl, tak jsem měl čistě technologickou. Bylo tam spoustu kódu, spoustu věcí, co se týkalo jako konkrétních technologií. Ale tenhle ten rok jsem si řekl, že řeknu spíš něco o své práci a jakým způsobem vlastně já pracuji, jakým způsobem my děláme věci pro učitele, jaký to má problémy, kde ta technologie koliduje s tím reálným použitím a co se z toho dá vlastně vzít, pokud byste vy chtěli vyvíjet aplikace pro učitele. Tady na té konferenci, já jsem tady byl na několika přednáškách, které se vlastně týkaly aplikací pro učitele a já jakoby nějak vymezím to, o čem, jakoby ty věci, o kterých budu mluvit, k čemu jsou relevantní. Já totiž primárně budu mluvit o softwaru, který se používá přímo ve výuce. Nemůžu mluvit o takových těch doprovodných věcech, typu jakým způsobem se používají systémy, které organizují rozvrhy nebo domácí úkoly nebo testování a tak. To je něco, co je trošku mimo můj scope a asi o tom neumím úplně mluvit. Nikdy jsem nic takového nedělal, ani nejsem správce školní sítě, takže netuším úskalí těchto softwarů. Každopádně budu mluvit opravdu o softwarech, co se používají ve výuce, co se používají v online výuce, co se používají při tvorbě materiálů a tak. To je součástí vlastně mého uvedení, že já jsem v tom roce, v podstatě přesně v tom roce, co jsem tady poprvé byl na OpenAltu, tak jsme začali dělat elektronické učebnice. Což je jakoby portál, představte si to prostě jako seznam dokumentů a la PDF, který v sobě obsahují nějaký jako konkrétní obsah. A teď učitelé nebo školy si ho můžou kupovat, učitelé ho můžou ve výuce používat. Bylo to tak jako kombinovaný, aby jako zároveň se dodalo používat na nějakých jako interaktivních tabulích, ale zároveň, aby to šlo třeba stisknout a nějak kombinovat a prostě docela dobře to fungovalo. A pak přišla taková jedna událost, která podle mě to celé minimálně základní a střední školství totálně obrátila na ruby, a to byl COVID. A jedna z věcí, co vlastně byla, že my jsme byli ve stavu, kdy jsme měli prostě nějaký jako portál, který prostě měl v sobě prostě seznam nějakých jako učebnic, které se daly kupovat, poměrně jako dobře to fungovalo. Technicky tam byly nějaké jako problémy, biznesově to fungovalo docela dobře. A teď přišla doba, kdy najednou opravdu jako ze dne na den prakticky všichni učitelé byli jako nuceni přijít nějakým způsobem do online výuky. A vlastně se ukázalo, že tam nastalo jakoby spoustu problémů. A my tím, že jsme měli kontakt s těmi učiteli, tím, že jsme prostě jakoby prodávali učebnice spoustu školám, měli jsme ve spoustě facebookových skupin, ve spoustě dalších těch, tak jsme si řekli, že jako co je ta věc, která by těm učitelům v tu danou chvíli, jako v tu chvíli, kdy prostě týden se učí online a kdy se řeší opravdu často jako problémy typu, že prostě že vždycky někomu ve třídě nefunguje zvuk, kde prostě vždycky nefunguje nějaký sdílení, kde opravdu je ta doba, kdy ještě ty nástroje prostě buď jako nebyly, nebo nebyly fakt dobře přizpůsobený školám, tak jako co bychom mohli udělat pro to, abychom těm učitelům tu výuku nějakým způsobem aspoň trošku zlepšili, zjednodušili a zároveň by to šlo udělat rychle. A udělali jsme nějakou jako analýzu situace a zjistili jsme, že jedna z věcí, která v té době nebyla a hodila by se jako tabule. Prostě něco, kdy všichni žáci v té virtuální třídě v tu chvíli vidí najednou to samé. To byla ještě doba, kdy jako ani Zoom, ani Microsoft něco takového měl, jenomže to je Microsoft a ten má svý problémy. A Google ještě svý tabuly neměl, měl jenom Google Draw. A my jsme udělali virtuální tabule. Ne nějaký jako výřez všech možných věcí, co se tam dá, nedá dělat zkombinovaný do jako jedné obrazovky. A
A vlastně tady, na tady té tabuli pracujeme doteď, protože ten projekt se popravdě řečeno docela ujal. My jsme to udělali opravdu takový jako rychlej hackathon lomeno covid nápad. A začalo ho poměrně dost učitelů používat. A potom, řekněme, roce covidu, asi jsme dokázali identifikovat poměrně, bych řekl, velmi jako jasný opakující se problémy, který trápí jako opravdu velmi velké množství základů a středoškolských učitelů. Teda řekněme, že to máme tak, že 60% toho, co máme pro základní školy, 40% toho, co máme pro střední školy, abych to takhle rozdělil. Překvapivě, co jsme vlastně jako zjistili, nebo co byla taková ta jako základní věc, co se první, řekněme, ten první rok, co byl první školní rok, co byl covid, to znamená od toho března do června, tak se nesl opravdu jako úplně naprosto základními technickými problémy. Jakoby opravdu něčím, co by mě ani nenapadlo, že se jako bude tolik řešit, ale opravdu, když se nás, typicky i když jsme dělali do tabule a byli jsme prostě jako vývojáři nějakého softwaru, který se jako netýkal videohovoru, tak typicky nejčastější dotaz, co na nás byl, bylo to, že měli jsme tady hodinu, tady to jako něco fungovalo, ale jako tady těm dvěma žákům nefungovalo zvuk a pak tady těm dvěma a pak to nějak blblo a pak tam byla ozvěna. Jako suverénně nejčastější byly opravdu úplně základní technické problémy, které se za tu dobu toho covidu nebo za tu dobu prostě toho, co se tahle ta krize táhne, tak se výrazně posunuly. Řekl bych, že to je dvěma věcma. První je ta, že se učitelé a žáci výrazně líp naučili jako používat ty softwary, které jsou. Například na začátku prakticky nikdo nevěděl o tom, že se může zmutovat například, nebo jakým způsobem, nebo například, že si může dát externí mikrofon, že mikrofon by měl být někde jakoby sebe na klopě a ne nějaký na webkameře někde daleko. A druhá věc, co bych řekl, že se výrazně zlepšily ty algoritmy, který ten zvuk čistí a který dokážou jako odstínit to, jakým způsobem to funguje. Pak bych řekl, jako ta druhá věc, která byla dost jako signifikantní a která vlastně postihovala i nás a tu tabuli, byly prostě jako výpadky. O tom asi nemusím víc mluvit. A jako třetí věc, která bych řekl, že dodnes učitelé trápí, aspoň jako z toho, co vím, je vandalismus. Ve smyslu, jako když je normální třída, tak vždycky je tam nějaký žák, který dělá problém, nebo jako velmi často je tam nějaký žák, který dělá problémy. Bohužel v tom online prostředí to jde jako hůř odfiltrovat a hůř s tím pracovat. A řekl bych, že to je něco, co ty softwary jako dodnes úplně dobře neumí řešit, řekněme, že to neumí dobře řešit v kombinaci s tím, aby to bylo jednoduše řešitelné. Jako budu o tom asi mluvit víc později. Řekl bych, taková druhá související kategorie problémů, co nastala ten první rok, nebo co nastala hned od začátku, řekněme, že by se dalo shrnout pod to, že spoustu z těch věcí a spoustu z těch nástrojů bylo mnohem těžší, mnohem víc času zabralo to samotné jejich nastavení, to samotné začátí jejich používání, než to samotné používání. Typicky, nevím například, kdo z vás používal Microsoft Teams? No. A kdo z vás s tím měl problémy technický? No, tak řekněme, že tady je to tak 80%. Ale tady jsme na technické konferenci, kde... Kolik z vás jste učitelé? Zeptám. A kolik z vás děláte nějaký technologie, jako například programujete, nebo správce sítě, nebo... v podstatě tady to vypadá tak, že řekněme 80% z vás děláte něco s technologiema. Jedna z vás je učitelka, a stejně tak 70-80% z vás, jako velmi namátkově, mělo nějaký problémy s Microsoft Teams. Kdo z vás měl nějaký problémy s Google Classroom? Nebo s Googlem obecně, protože Classroom.
Jo, a to je mimochodem přesně jeden kámen úrazu, že na začátku, nejenom na začátku, ale obzvlášť jako teď, aspoň jako zase z mých zkušenosti, v podstatě na základních středních školách se používá naprosto primárně a dominantně Microsoft Teams, kdy... Já to úplně neumím popsat, to jsou často takové jako velmi zvláštní problémy, které s tím vznikají, typu, že poslali jsme nějaký odkaz, ale teďka jako polovině lidí nepřišlo a teďka jako polovině z těch, co to přišlo, tak když na to klikli, tak se potřebovali přihlásit a vyskočilo jim to, že se potřebují přihlásit pomocí organizace školy a pomocí školní domény, ale vlastně nevíme, co to je. A když se přihlásili, tak ty, co měli Apple zařízení, tak těm ještě vyskočilo, že potřebují ověřit. Teďka se trochu vymýšlím, jakoby neříkám doslova, co tam bylo, ale je to přesně signifikantní pro tohleto. Prostě tyhle ty nástroje, jakoby Teamsy a vlastně nakonec i Classroom, tak jejich původní záměr byl úplně jiný, než aby se používaly pro jako školy. Jejich původní záměr byl ten, že máme tady nějakou sadu nástrojů, řekněme, jako správu dokumentů, tabuly, videohovory a primárně poskytujeme služby jako velkým a středním firmám, který opravdu potřebují nějaké jako lepší zabezpečení. Například, já nevím, že dám příklad, Škodovka na svý prostě jako videokonference, hovory a tak, potřebuje nějaký systém, ve kterém ty její administrátoři mají jako mnohem lepší přehled o tom, co se tam děje, kdo co vidí, kdo k jakému dokumentu má přístup, do kdy tam má přístup, co v něm udělal, jakým přesně způsobem, aby se tam k tomu nedostal nikdo cizí, aby i když nějakého zaměstnance hacknou, aby to muselo projít přes nějaké věření. A tohle to jsou požadavky. Tohle to byly požadavky pro tyhle ty všechny systémy. A pak se tyhle ty systémy naroubovaly pro školy, kde vlastně celá tahle ta kaskáda věcí, které jsou potřeba pro firmy, tak pro ty školy spíš hází klacky pod nohy. Protože typicky není takový problém, když unikne videohovor z nějaký hodiny. Jakoby není to hezký, ale je mnohem lepší, aby se to dalo líp sdílet, než aby vždycky je to prostě vybalancování těchto dvou věcí. A proto bych řekl, že i ta věc, kterou jsme my udělali vlastně, tak měla takový úspěch. Ona jako rozhodně nebyla nejlepší, rozhodně nebyla nejsofistikovanější, nejspolehlivější, ale dala se sdílet prostě odkazem. A ono to prostě fungovalo vzhledem k tomu, že jako odkaz se dá hodit jako všude. A jako tím se vlastně dostávám k nějaký jako druhý sadě jako problémů, který jako tady tom celém nastaly a který bych řekl, že se začaly vynořovat později, řekněme jako až jako druhý rok covidu, až jako v průběhu tady toho školního roku. A to jsou nějaké jako problémy s tím, že jako pokud dál budeme učit online, tak jakým způsobem vůbec s těmihle nástroji a technologiemi zacházet, aby to bylo dlouhodobě udržitelné, funkční a pomáhalo nám to a nepřinášelo to víc problémů než užitku. Těch problémů je určitě víc, než jsem já vyjmenoval. Já tady vidím nějaký a určitě se dají najít nějaký jiný. Já jsem v podstatě vybral takový tři, který bych řekl, že jsou velmi velmi relevantní a velmi jako důležitý a zároveň jsou relevantní k téhle konferenci, k OpenAltu. A zároveň se jako nějakým způsobem propoví. Já možná začnu jako od konce, a to proto, že vlastně nevím, kdo z vás byl včera na přednášce Michala Černýho. On vlastně mluvil o jedné takové věci, jako on mluvil o vysokoškolském prostředí teda. A mluvil o té věci, že učitelé, vysokoškolčí učitelé a vědečtí pracovníci, kteří něco udělají nebo kteří jako napíšou nějaký vědecký paper, tak často ho nechtějí jako publikovat, nebo často jako obecně se bojí publikování. A to proto, že tam jako je strach na dvou různých frontách. A to
jeden strach je takový, že se bojí, že když něco udělají, nebo když se něco zveřejní, tak nějaký jiný člověk nebo učitel v tom najde nějakou, řekněme, banální chybu, že na třetí stránce nějakého papíru je chybně čárka a bude to pro ně problém. Ten druhý typ problému je, že se bojí, že ve chvíli, když budou něco zveřejňovat, tak v tu chvíli vlastně jako se vzdávají svého unikátního know-how a tady to know-how jim někdo jako odcizí a oni o něj přijdou. A mně úplně přišlo, že tyhle ty problémy, že to se vůbec netýká jenom vysokých škol, tohle je jako úplně přesně to samé, když se bavím s učitelama, co dělají materiály pro středoškoláky. Tam jako vyskytují se úplně stejný dva strachy. Opravdu ten první je ten, že co když tady udělám pracovní list z angličtiny a teďka na druhé kartičce, na třetí stránce tabule budu mít prostě špatně daný second conditional. A ten strach je tak velký, že často spoustu materiálů, které by byly naprosto skvělý, aby je jako měla široká komunita učitelů, řekněme, aby byly open source, možná ne na Gitu, ale prostě jako někde, aby byly, tak se prostě vůbec nedostanou ven, a to proto, že existuje spoustu učitelů ze spoustou skvělých materiálů, ale prostě tyhle ty materiály jsou pouze v rámci té jedné třídy nebo v rámci jedné školy. Řekl bych, že tahleta konkrétní věc se nedá úplně řešit technologicky. Tahleta věc bude potřebovat si nějaký jako posunutí jeho paradigmatu, nebo nevím, jak to říct. Můžeme tomu podle mě napomoct tím, že se jako vytvoří určité, řekněme, ala GitHub pro zveřejňování materiálu pro školy nebo něco takového, ale úplně se nemyslím, že to má čistě technologické řešení. Pak jsou tady druhé dva problémy, které vlastně, ten strach, to bych řekl, že je jako jeden problém, a pak jsou tady druhé dva, ochrana nad monopolizace, který bych řekl, že spolu vlastně docela souvisí s tím, že bohužel se děje jedna věc. Já když jsem chodil, mě teďka téměř 30, a když jsem já chodil na střední školu, tak v podstatě naše výuka informatiky vlastně znamenala to, že jsme tam měli jako Word, Excel a PowerPoint, myslím, nebo něco takového. Nevím, jestli to máte podobně, se možná zeptám. Já jsem byl přesně takový ten rebel, takže jsem se nainstaloval OpenOffice tehdy a zkoušel jsem používat jako nový, psal jsem ty věci v HTML, zkoušel jsem používat Google Drive, samozřejmě jsem prostě se to dostával jako špatný známky a poznámky, protože prostě to bylo klasika. A já jsem si říkal, že doufám, že tohle je něco, od čeho se jako pohneme a že prostě za těch 10 let to bude tak, že jako informatika nebude o tom, že jestli znám, co dělá na třetí liště čtvrté tlačítko v Microsoft Wordu 2010, ale bohužel to tak úplně není. Bohužel jako znovu tady ten celý segment monopolizuje, řekl bych, Microsoft Teams, do jisté míry se to podle mě nedaří Googleu a Google Classroom. Zase nejsem s tím úplně jistý, ale to je úplně jedno. Podle mě je úplně jedno, jestli to zmonopolizuje jeden nebo druhý. Důležitý je to, že mám opravdu jako strach z toho, že aby se synonymem online výuky a vlastně nějaký jako moderní výuky na dalších jako 10 let nestal Microsoft Teams a konkrétní implementace, co dělá nějaká jedna firma. Nevím, jestli jako nějaká tady úzká skupina lidí s tím nějakým způsobem dokáže pomoct, ale myslím si, že velmi nápomocný je to, že ty alternativy jsou, bych řekl, dneska jako dobrý, použitelný, kompatibilní, a řekl bych, že je dobrý, když se člověk rozhoduje, jako co zvolí, tak zvolit tu méně používanou variantu, ne kvůli tomu, že by byla lepší, ale kvůli tomu, aby tady existovala určitá alternativa. Já například dodnes do velké míry používám Firefox, ani ne, že by byl jako lepší, těžko říct, neumím to úplně popsat, ale jako i Chrome je dobrý, i Firefox je dobrý, ale používám ho proto, protože si myslím, že je důležité, aby existovala alternativa. A stejně tak si myslím, že je důležité, aby v tady těch věcech existovala alternativa, a to proto, že jako
informatické přemýšlení, které je jako vlastně hrozně důležité, tak nemá být o tom, kam a jak se kliká a jak to tlačítko vypadá, ale má být o tom principiálním přemýšlení o tom, jak to jako uvnitř funguje, jak se pracuje s daty a tak. A vlastně s tím hodně souvisí něco, já jsem to nazval, že ochrana dat, ale ono to není asi úplně dobrý název. Já bych spíš řekl vlastnictví dat, nebo jako vůbec to, že my jsme se hodně posunuli za těch jako 10 let, a to bych neřekl, že jenom školství, ale to je jako celý, to je jako mnoho různých odvětví. Vlastně od toho, že máme soubory někde na počítači, flashce, prostě někde, jako tady to mám, tak jsme se jako posunuli k tomu, že ty věci jsou jako někde, v nějakém jako cloudu. Což je strašně pohodlný na použití, ale jako ono se o tom dneska hodně začíná mluvit, že to jako má svý mouchy. Jako nejlíp se dá shrnout tím, že prostě nad tím nemám kontrolu. Jako, co když ta služba nebude fungovat? Co když za 5 let vypne? Co když někde vyfotím nějaký obrázek, který někde nějaká služba vyhodnotí jako false positive, že jsem rasista, a vypne mi ty služby? Jasně, nestává se to často, je to jako marginální věc, ale jako může se to stát a je dobrý to brát na zřetel. Je dobrý to brát na zřetel úplně stejným způsobem, jako když mám něco na flashce nebo na disku, že mě ten disk může selhat. A jako s tím podle mě souvisí to, že spoustu, nevím, nakolik je to v jiných odvětvích, ale minimálně spoustu učitelů moc nerozumí té otázce, že kdo vlastně ty data jako vlastní, kdo nad nima má tu kontrolu, jako co je ta podstata toho, že ta hodina je moje a ne tady někoho. Protože ono opravdu je mnohem jako jednodušší pochopit to, že když mám někde nějakou jako flashku nebo prostě počítač, takže to, co je na tom počítači, to je jako moje a jako fyzicky se to spojuje s tím daným zařízením. Akorát, když je někde něco nějak v cloudu, tak spoustu lidí, to je jako takovýme jako poznání, že spoustu lidí to stále chápe tímhletím způsobem, že jakoby třeba my máme ten callboard, což je nějaká virtuální tabule, všechno se to ukládá prostě někam do nějakého cloudu, řekněme, my prostě používáme nějakou technologii někde v Německu, nějaký hosting, ale stále jakoby se opakují dotazy, že když nám třeba ta služba nefunguje, tak jako jak to, že to oni nemají v tom svém zařízení, prostě protože jako jsou na, a my třeba, my jedna z věcí, co se jakoby snažíme, my se snažíme minimálně tady ten prvek použitelnosti aspoň do nějaký míry imitovat. Jako ve smyslu, že jsme přišli na to, že je jako mnohem jednodušší spojit ten obsah té tabule s tím daným zařízením, jako konkrétně přes local storage a nějaký cache, než tam dělat nějaké jako přihlášení a cloud a ukládání a limity. A to protože je mnohem jako líp pochopitelný ten koncept toho, že to mám někde, než to, že to je někde tam. A já osobně nevím, jako který z těchto dvou přístupů jako vyhraje nebo bude jako lepší, horší, ale řekl bych, že je nad tím jako velmi dobrý přemýšlet a obzvlášť pro ty školy podle mě platí to, že je důležitý to nesezložitovat. Jako nedělat v těch softwarech jako zbytečně další kroky k tomu, jak se k těm věcem dostat, prostě protože tohle je koncept, který jako velmi dobře funguje pro korporátní sféru a velmi špatně funguje pro školství, z mé zkušenosti. Ale jako zároveň vidím jako velký jako příležitosti v tady tom jako celém, vůbec v tom, že se školství digitalizuje a v tom, že se jako čím dál tím víc používají technologie a vůbec to, že přišel COVID. Já jsem tady použil jako nepěkný buzzword, že metaverse, ale tím jako nemyslím úplně to, co myslí Facebook. Jako nemyslím tím jenom to, že budu mít nějaký jako brýle a platit kryptoměnou v nějakém virtuálním světě. To není to, co tím myslím. Tím jako obecně myslím to, že celkově se naše
celkově se věci, co my děláme, jako přesouvají do digitálního prostředí. A třeba i teďka mě prostě může sledovat spoustu lidí jako online a já o tom třeba ani nevím a můžou se mě pustit se zpožděním a můžou přitom klidně jako být tady někde prostě úplně vlastně kdekoliv, protože internet funguje všude. A řekl bych, že jakoby takový jako pomyslný konečný cíl je to, že opravdu v tom virtuálním světě budu s nějakým jako brýlem a budu tam jako něco dělat, něco s něčím manipulovat. Samozřejmě otázkou, jestli je to jako něco, k čemu se nakonec dostaneme a co bude nakonec masově využitý, protože to má tolik svých technických problémů, že to podle mě ještě není připraveno na nějaké jako masivní rozšíření. My jsme tady nám OpenAltu před 3 lety právě třeba s Tomášem dělali stánek, kde jsme ukazovali virtuální realitu a bylo to teda jako hodně demo, hodně to nefungovalo, trvalo nám hodně dlouho, než jsme to zprovoznili. Dneska je tohle to lepší, ale stále ta technologie jako pro školy rozhodně připravená není. A jako otázka, jestli je správný směr jako jít opravdu tady tou jako tím plným metaverzem, nebo jestli se jako zastavit někde jako u toho, že mám prostě mobil v kapse, můžu poslouchat a videovolat. Zároveň podle mě jedna z věcí, která na začátku covidu byla strašně jako patrná a mě jako úplně nesmírně dráždila. Já jsem z toho byl jako běsnej, že vlastně máme nějaký koncept školy, který víceméně funguje podobně, jak funguje třeba tahle ta přednáška, že je prostě jeden jako učitel, který jako mluví, jsou tady žáci a teďka je to v nějaký konkrétní čas, na nějakém konkrétním místě. A je to koncept, který jako velmi dobře funguje pro offline svět, ale řekl bych, že pokud se tenhle koncept vlastně jednak u jedný naroubuje na online svět, tak to najednou ztratí jako ty výhody toho offlineu, ale zároveň to nenabíde žádnou výhodu toho onlineu. Jako ve smyslu, jako online výuka pro 90% lidí první jako rok znamenalo to, že člověk jako, že typicky dítě sedělo takhle před obrazovkou, mělo tam a takhle, někomu to vyhovovat může, ale já například osobně, když se jako učím nebo když se učím nějakým novým věcem, tak já se popravdě řečeno dokážu věcem naučit mnohem líp, když jdu, když se to poslouchám, když jsem někde v přírodě a tak. A řekl bych, že jedna z věcí, co se podle mě musí stát, pokud ty technologie chceme využívat nějakým jako rozumným způsobem, je to, že se musíme vzdát jako konceptů, který jsou jako čistě offlineový a jako využít těch benefitů toho, že tady jako máme naprosto geniální pokrytí mobilním internetem, máme tady jako naprosto skvělý technologie, kterými můžeme jako dělat videohovor klidně z pole za Brnem a jako vůbec ničemu to nevadí. A zároveň všechny ty, jako spoustu z těch věcí, spoustu minimálně z těch informačních věcí, jako typu věci, jako přednášky a hodiny, tak jdu dělat asynchronně nebo s nějakým zpožděním. Já se jako klidně můžu pustit přednášku, která v tuhle chvíli probíhá ve vedlejší místnosti a pustím si ji za hodinu se zpožděním a bude to fungovat. Dostanu stejné informace a stejně stále si můžu odchytnout přednášícího zeptat se ho na nějaký věc. A pak jsou tam jako další koncepty prostě typu toho, že zase jako přednáška jde jako asi těžko individualizovat, ale jako jsou určitý věci, které jdou velmi dobře jako a mnohem líp zařazovat do jako nějakých určitých skupinek nebo dělat na projektech, kde jako prostě jedna část dítí dělá něco a zbytek poslouchá hodinu, že opravdu jde tam variovat spoustu věcí, které nemusí kopírovat to, jakým způsobem se učí ve třídě. A řekl bych, že se to trochu posouvá správným směrem, podle mě jako mnohem pomalej, než by se mělo, ale jako posouvá. A věc, která je podle mě velmi relevantní k OpenAltu, ale vlastně moc neznám učitele nebo školy, který by to jako zatím tolik řešili, ale my tohle to právě začínáme v rámci těch věcí, co děláme, jako řešit hodně, je jakási jako otevřenost toho těch dat, které jsme vyrobili. Že když mám já nevím, nějaký jako
třeba z Google tabuly, tak já ji můžu oscreenshotovat, můžu si vyexportovat do nějakého prostě, do nějakého obrázku nebo něčeho takového, ale vlastně ty věci zatím často nejsou úplně dobře jako interoperabilní a nemám úplnou jistotu, že když něco udělá v nějakém jako nástroji A, takže za 5 let si to nějakým jako rozumným způsobem jako otevřu, zprocesuju, něco s tím udělám. Jeden z takových přístupů, který já nevím, nakolik bude fungovat nebo ne, ale který se teď jako hodně snažíme zvolit. Já jsem to nazval, že jako otevřený fallback, ale nevím, jestli je to dobrý název, ale v principu to znamená to, že my bychom jako rádi všechny věci, co se ty učitelé v těch našich nástrojích udělali, tak aby tyhle ty věci vždycky můžou editovat v tom našem nástroji. Samozřejmě ten nástroj jako nemusí za 5 let být, protože prostě jako může se stát, že ho přestaneme dělat, nebo že se něco stane, nebo tak. Ale zároveň všechno to bychom chtěli, aby se to dalo stáhnout do nějakého jako minimálního, ale velmi dobře použitelného formátu, který za těch 5 let určitě fungovat bude. Jako v našem případě to děláme přes HTML a vlastně nějak jako velmi minimální JavaScript, který do toho jako přidá ty funkcionality, které jako jsou potřeba, ale zároveň to bude kompatibilní velmi pravděpodobně s prohlížeči, které tady budou jako dalších jako x let. Je to jako něco, kde a zároveň bych řekl, že jedna jako z věcí, která a o tom se jako teďka fakt hodně mluví, že vlastně jaký všechny jako školní předměty jako vlastně dávají smysl, aby se nějakým způsobem jako učili pomocí digitálních prostředků. A jako čím dál tím víc nad tím přemýšlím a čím dál tím víc děláme jako různý jako moduly do těch našich nástrojů, tak čím dál tím víc si myslím, že jako vlastně víc, než bych na začátku myslel. Já například jsem byl fakt překvapený, že učitelé jazyků ty věci, co děláme, používají. My jsme původně vzešli z učebnic pro matematiku, ale zjistil jsem, že třeba z 20% tabulí, které jsou, tak vlastně používají jazykáři, protože se to prostě dobře používá jazykářům. A my jsme to neměli v plánu, ale jako vlastně proč ne. A jako s tím jdou podle mě dělat jako různý zajímavý experimenty, kdy vlastně předměty, které se učili nějak, tak podle mě jdou najednou ukázat jako mnohem hezčím a lepším způsobem. Jako typu, že jsme jako udělali takový experiment, který vlastně podle mě docela zajímavý, že vlastně jsme si řekli, že jako typicky, když se dělají průběhy funkcí, prostě když mám nějakou, jako, že dělám jako funkci, že y se rovná sinus x plus 1, tak mám nějaký jako zápis, který se používá, ale to je jenom nějaký jako zápis. A my jsme si řekli, co kdybychom tenhle ten zápis nějak jako dekomponovali a zkusili ho vizualizovat tak, aby dával smysl. A vlastně udělali jsme jako nástroj, kterým se tyhle ty věci dají vizualizovat typu, jak se třeba jako dělá vizuální programování, což jako nemusí být pro všechny věci ideální, ale jako například pro pochopení podle mě toho, co se tam děje, nebo pro pochopení toho, že jako co vlastně znamená tangens, je podle mě jako fakt geniální. Já to pak můžu, tady to je jenom nějaký jako výřez toho, kam až to může dospět, tady jsou nějaké opravdu jako funkce, které se dají napsat, ale můžu to pak ukázat, jak to funguje naživo, tahle ta věc, pokud by byl zájem. A podle mě taková opravdu jako meta, která, o který se jako hodně mluví, ale jako těžko říct, jestli se to bude reálně ve školách používat nebo ne, je vlastně nějaký jako opravdu využití virtuální rozšířené reality jako typu, že opravdu něco fakt v tom jako virtuálním prostoru jako dělám, modeluju. My jsme si hráli s tím, že jestli by jako my jsme si jednak hráli s tím malováním samotným a pak jsme se hráli s chemií, že jako jestli by nešlo jako složitý komplexní organický molekuly vlastně pochopit líp, ne pomocí jako 2D jako vzorečků strukturálních, ale jestli by nebylo lepší to jako vidět a mít vizualizovaný opravdu ve 3D, vidět tam jako jednotlivý atomy, vidět orbitaly, vidět to, jakým způsobem jednotlivý atomy, jakým způsobem se skládají, jak se ty jednotlivé věci vážou na sebe a tak.
A vlastně zase byl to nějaký jako experiment, který zatím není v nějaké jako úplně komerční praxi, ale je to něco, co podle mě ta technologie může umožnit. A já už jsem o většině tady toho mluvil, že vlastně my jako se opravdu snažíme nějakým způsobem, máme nějaký učebnice, tam máme ten biznis a snažíme se jako přicházet na různý jako experimentální směry, jako kam bychom to ještě mohli posunout. A jedna jako ze zajímavých věcí, že se nám povedlo navázat spolupráci s hlavním městem Prahou, kde jsme vlastně jako za jejich podpory vyvíjeli nějaké jako věci do té tabule. Velmi podobně z Plzní, tam jsme se s nimi dělali nějaké jako akce pro učitele a webináře. Občas jsem na nějaké takovéhle konferenci, kde vlastně mluvím o tom, co dělám, takže by tam vlastně mělo být asi i Brno, ale to není úplně spolupráce s Brnem a zároveň se to snažíme jako otvírat to celé, ale to je samozřejmě jako běh na dlouhou trať a o tom by mohla být přednáška jako na 3 hodiny, jakým způsobem technicky tu věc dělat modulárně, jak dělat ty API, aby to vzájemně dobře fungovalo a tak. To je něco, co tady bohužel v těch 45 minutách podle mě nedává moc smysl ukazovat. Já jenom jako velmi, velmi stručně ukážu, že máme nějaký API, pomocí kterého se ty jednotlivé jako funkce do té tabule, co máme, dají dodělávat. A máme nějaké jako první vlaštovky opravdu jako nezávislých jako modulů do toho. My samých máme asi jako 100 vlastních a teďka jako zkoušíme, jestli tam opravdu jako se dá i pustit extrém výváři. Je to běh na strašně dlouhou trať. Já jsem sám jako nevěděl, na jak dlouhou trať to bude, ale prostě miliarda technických problémů asi vzhledem k tomu, že je tady spoustu vývářů, tak si to umíte představit. Já si myslím, že jsem úplně dobře odhadl čas. Já vám děkuju moc za pozornost a pokud vás něco o tom jako dál zajímá, nezeptáte se teďka, tak se mě můžete zeptat potom. Tady mám na sebe kontakt. A díky za pozornost. A možná se zeptám, jestli jsou nějaký dotazy. Teď nevím, jestli se první čtou online nebo... Online nejsou, tak se zeptám na offline. Nebo offline. No jasně. Jasně. Přemýšlel, no dobrý bude to. Vlastně tady to je v podstatě ta virtuální tabule, kterou děláme. Tam teďka není důležitý to sdílení. Jako pokud chcete, můžete se na ní někdo připojit. Pokud by byl zájem, ale teďka jako nebudu ukazovat to připojování, já teďka ukážu to. Tu vizualizaci těch funkcí. My vlastně, to, jak jsem mluvil o těch modulech, my vlastně se snažíme, aby to celé bylo jako co nejjednodušší, ale zároveň, aby se to dalo nějakým způsobem rozšířit. A to se snažíme dát jako někam trochu bokem, aby ti učitelé, kteří jako, to nechtějí používat, aby s tím nebyli konfrontováni. A já teďka Function Builder... A já vlastně ten koncept té vizualizace je takový, že mám jako nějaký boxík, který vlastně mám nějaký jako boxík, který mě může dělat nějakou jako základní věc, která k sobě nepotřebuje žádný vstupy. Například epsilon se rovná x. Nebo mám boxík, který mě dělá funkci epsilon se rovná 1. A pak mám boxíky, které vyžadují vstupy. Například boxík, který vyžaduje 2 vstupy a udělá vlastně sčítání 2 libovolných jako vstupů. Ale mám tady i další, jako další funkce, takže já například můžu udělat to, že se tady udělám boxík sinus cosinus. Pustím do něj x. Vlastně tady to je y se rovná sinus x, y se rovná cosinus x. A můžu si udělat, ne, já jsem nechtěl tangens, já jsem chtěl boxík s dělením. A když pustím vlastně sinus a kosinus do boxíku s dělením, tak mě vznikne tangens. A já to můžu i tady porovnat, to je přesně to, že já si můžu říct, aha, OK, tak když pustím do tangensu tohle, tak je to vlastně to samé.
A dokonce já můžu udělat takovou věc, že já teďka, a abych jako se opravdu porovnal, že to fakt jako funguje, tak si řeknu, tak to vzájemně, co to udělám, třeba zočítám. Mohl bych to udělit, ale popravdě řečeno, my tam máme úplně dobře vyřešený ten nekonečna. Tak. Ale potom, to je přesně to, že jako normálně by se s funkcemi jako typický 15-letý kluk, jako, já jsem se s funkcemi hrál, ale já jsem byl jako fakt divnej, popravdě řečeno. Ale podle mě jako běžný jako člověk na střední škole tady to jako nenávidí, jako doslova nenávidí, prostě protože jako proč by to měl, ale tady opravdu můžu začít dělat věci, jako kde jako vlastně komponuje funkce, které jako začínají být docela jako zajímavý a teďka například a je to taky trochu posunu a udělám to odznova, že jako oni se dají dělat věci, které jsou poměrně zajímavé a jako všechno tohle to se dá normálně zapsat tím klasickým jako matematickým zápisem, jako nic tomu nebrání, aby se to nedalo. A dokonce bych řekl, že u těch složitých věcí jako tady ten zápis není ten nejlepší, podobně jako v programování není nejlepší, to není asi nejlepší propojování boxíku, jako je to takový trochu demo, ale minimálně na pochopení, co se uvnitř děje, je to podle mě jako vlastně strašně dobrá pomůcka. Teď přemýšlím, protože ono se fakt dají udělat věci jako typu Sauronova věž a já nevím, já jsem viděl tak neuvěřitelné množství zajímavých věcí v tady tom vyrobených. Já chci... Ne, to není dobrý. Ale můžu experimentovat a opravdu se dá dojít k věcem typu, jak jsem tam ukazoval, k věcem prostě typu, kdy mám... kde opravdu mám jako různý takovýhle věže, a tak tady to samozřejmě jako 10 boxíků tady někde předtím jestli byste si s tím chtěli pohrát, tak já to udělám tak, že vám tady, ale no tak, zkouším prezentovat přes Samsung DeX a ono je to dobrý, ale má to svý mouchy, bych řekl. Jestli byste se s tím chtěli zkusit pohrát, tak možná dám meditační link, klidně se s tím nedá se nikdo nebude kazit. Já to možná ještě vypnu a dám tam jenom ten meditační, aby se vám to líp skenovalo. Tak. No určitě. Jo, to já bych řekl, že jsou takové dvě linky. My jako úplně primárně nejvíc učitelů tam máme, že my máme jako portál učebnic, kde se dají normálně koupit učebnice, kde je tam obsah. A vlastně tyhle ty učebnice vlastně se dají promítat v hodinách na interaktivních tabulích a vlastně to, co je tam zobrazuje, vlastně tahle ta tabule, jakoby, jako modul, který je v tom integrovaný. S tím, že zároveň spoustu učitelů, řekněme, 40% učitelů, kteří Colboard používají, tam chodí tímhle tím způsobem. 60% tam chodí jako nezávisle, že se tam jako udělají vlastní tabule. A řekl bych tak, já nevím úplně aktuální čísla, ale čísla z před půl roku, tak 2% učitelů nějak dál používají ty rozšiřující funkce. Což je jako málo, ale zároveň pro mě jako mně to přijde docela logický, protože jakoby často je potřeba vlastně ono to vypadá tak, že když na tu stránku člověk přijde, mám v angličtině, ale člověk mobil v češtině, tak to má i v češtině, tak vlastně má tady nějakou jako možnost vytvořit si prostě jako úplně čistou tabuli nebo nějaký předpřipravený věci. A ty předpřipravené věci z mých zkušeností používá třeba jako 30% z těch lidí, z těch 60%, co tam chodí. A všechny ty další funkce se dají jakoby zapnout nějakýma rozšířením. Ale je pravda, že tam jsme hodně uvažovali nad tím, že jakým způsobem to udělat, aby to nebylo matoucí. Že jako, protože dát to někde do nějakého hlavního menu, to by bylo něco, co... A udělali jsme to tak, že prostě je nějaký úplně separátní okno, který je s rozšířením, je tady spoustu různých věcí, jako od úplných experimentů až po poměrně jako praktické věci, jako typu, že můžu takhle
diktovat a teď přemýšlím, jestli ten mobil mě to zabírá nebo ne, bla, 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 bla. A je podle mě jenom to, že mám nějaký problém s mikrofonem. O. Když mluvím takhle na ten mobil, tak to snad fungovat bude dobře. A takhle si můžu udělat nějaký jako pracovní list a to je přesně to, o čem jsem říkal, že se ho můžu takhle stáhnout do... Já ukážu to HTML. A to mě otevřelo v novém okně. Jo, že vlastně jakoby tady to, co mě to stáhlo, tady to je prostě HTML, který se dá jako nahrát na flešku a budu ho mít za 20 let, protože prostě je to HTML s nějakým základním JavaScriptem, který tam přidává to tahání a tyhle ty, jako ne, tyhle ty věci, nebo si to můžu vytisknout. A kdybych to měl na počítači, tak bych tam to PDF-ko měl rovnou zobrazený, ale když to dám takhle, tak si to musím asi stáhnout tímhle způsobem. O, to je jedno. No, takhle. To já se právě trochu omlouvám za to, že to není prezentovaný, ne- jo, no, tak takhle jsem si udělal nějaký pracovní list, to je jenom jako něco strašně random, kdy asi není důležitý, jak to jako vypadá, ale prostě, že to má nějaký jako rozšiřující funkce, ale to opravdu není to primární, nebo jako, nebo pro mě je to třeba hrozně zajímavý, jako na nějakém hackathonu udělat něco takového dlouho, ale řekněme, že opravdu core toho našeho biznesu jsou prostě ty učebnice, ale mě samotného baví tyhle ty experimenty, proto je tady ukazuju. No jasně. Tohle je strašně zajímavá věc, ale určitě to zabere hodně času něco takového naprogramovat. A jakým způsobem se tohle dá monetizovat? Jo. To bylo nějaký stát, tak to bylo přesně. Jo, to je dobrá otázka. Já bych jako řekl velmi... Jo, pardon, že jakým způsobem, vlastně otázka je, jakým způsobem, že je to velmi hezký, ale že jakým způsobem se to dá monetizovat. A na to je vlastně odpověď ta, že paradoxně tyhle ty experimenty, ty funkce třeba, tak mě s kolegou zabrali udělat vlastně jeden hackathon, teda dva dny. Protože jsme měli ten systém těch modulů a prostě už jsme jako věděli, co děláme a bylo to fakt rychlý. A tím, že je to experimentální věc, tak počítáme s tím, že to nemusí úplně všem dobře fungovat, tak to neladíme nějak super, hyper dál a necháváme to tak, jak to je jako experimentální věc. A je to vlastně jako levný na udělání v principu. A paradoxně například to samotné kreslení, co tam máme, to bylo mnohem dražší, protože jako to musí fungovat všude dobře, musí se dobře synchronizovat a jenom s vylaďováním toho, aby to dobře fungovalo, jsme strávili jako neskutečně množství času. A momentálně je to placený právě z toho obsahu, kdy vlastně jako máme portál, který prodává obsah a vlastně je to ten projekt v tuhle chvíli, my jsme na něm dělali jako tři a teď na něm dělám sám a to právě protože zatím je to jako velmi nízkonákladový a spíš to nechceme škálovat do té míry, jako už teďka je to naškalovaný až moc a už teďka tím supportem trávíme docela dost času a spíš to chceme dostat do nějaký fáze, kdy vytvoříme ten standard, jak tohle jako dělat dobře a otevřeně, než to jako škálovat tím způsobem, že teďka nech to všichni používají a protože pak samozřejmě je spoustu problémů se servery a s tím, že to vypadává. A vlastně teďka já to táhnu od něj tím směrem, že pojďme to celý udělat tak, aby to bylo víc, jako aby to bylo vysloveně front-end based, že abychom nepotřebovali jako každým novým uživatelem zapínat nový server, ale aby to primárně běželo prostě na těch zařízeních. A nějakým způsobem to bylo propojený prostě, aby to vlastně dokázalo mnohem líp škálovat. A to vlastně směr, na kterém teďka pracujeme a do velké míry to funguje mnohem líp, než to fungovalo před rokem, kdy vlastně polovina z funkcí, co tam byly, tak byly serverový. Pravidelně, jo, že zase otázka, že není žádný jiný model, než to, že je to služba s tím obsahem. Není v tom, že není pravidelná, jakože pravidelný platby máme za ten obsah, ale zároveň máme určitě jako příležitostné věci typu, že jsme prostě udělali spolupráci s Prahou a s Plzní a z toho nějaký peníze byly. Jakoby na to, jako na tu škálu, ve který to vyvíjíme, tak to jako jde, tak bych to řekl. Neutáhlo by to 10členný tým v tuhle chvíli.
Je, teď je otázka? Za přednášku. Nezdržoval.